Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára. Teď jsem akorát v Německu, v sobotu ráno jsem na jedné konferenci a měl jsem možnost otestovat nový MacBook Pro. A teď nemyslím jenom MacBook Pro, ale ten MacBook Pro s Touch Barem, který ještě není úplně dostupný, není ani v Apple Storech. A chci s váma sdílet během pár minut první dojmy. První věc. Nový MacBook Pro má zajímavou váhu. Není tak lehký jako MacBook, ale je opravdu lehčí oproti klasickému MacBooku Pro. Má skvělý display. Pokud na něm pustíte jako barevné fotky, tak barevnost je úžasná. A má dobrý zvuk. Když si pustíte hudbu, zní dobře. To jsou taky ty věci, které jako si všimnete poprvé, když si s tím začnete hrát. Další zajímavý prvek je klávesnice, která je trošičku vyšší, má trošičku větší vzdvih než u MacBooku a myslím si, že je příjemnější. Takže pokud vám klávesnice u MacBooku nevyhovovala, tahle se vám bude líbit víc. Ale to, co je nejlepší, je samozřejmě Touch Bar. A já jsem si nejdřív říkal, jako jestli nějaký proužek nahoře udělá takovou zásadní změnu. Ale když si s tím začnete hrát, tak si myslím, že udělá. Protože ta nabídka na tom Touch Baru se mění podle toho, co používáte. Takže když jste v systému, ve Finderu, tak nahoře máte klasické ovládání třeba hlasitosti. A můžete klepnout na ikonku hlasitosti a pak si tam posunete posuník, jak chcete. A nebo to můžete udělat tak, že klepnete na tlačítko hlasitosti, na tom Touch Baru a držíte. A rovnou hýbete doleva a doprava a tu hlasitost měníte. Takže je to hodně podobné ovládání iPhoneu. Na druhou stranu, ten Touch Bar není tak lesklý. Je to v podstatě jako matný sklo, takže působí trošičku jinak. A je moc pěkný, jak se mění v kontextu toho, co používáte. Takže když jste v kalendáři, zobrazí se vám tam týdny a můžete klepat na týdny. Když jste v mailu, máte tam možnosti odpovědět rychle. Takový ty věci, na které byste pravděpodobně klepli, kdybyste měli dotykový displej. Ale vy ho nemáte a ty věci, které jsou nejzajímavější na dotyk, jsou vlastně vtažený do toho Touch Baru. To je hodně, hodně zajímavý. Takže vlastně Apple místo, aby udělal dotykový displej, tak nejpravděpodobnější místa, které by se dotkli, dal do toho Touch Baru. Je to fakt zajímavý na testování. Měl jsem možnost si s tím hrát asi 5-10 minut, takže to není hloubkový test, je to fakt jenom první pocit, ale ten pocit je hodně pozitivní. Samozřejmě otázka, jestli se vám chce za to platit částka, která s tím souvisí, ale upřímně, kdybych si dneska koupil MacBook Pro, tak si koupím ten s tím Touch Barem, a nebo bych si radši koupil nějaký starší model, než ten model, který je teďka představený, ale nemá Touch Bar. Ten Touch Bar je hodně, hodně zajímavý a je vidět, že i vývojáři třetích stran se už připravují na to, aby aplikace tam měly vlastní ikonky. A prostě ho využije na maximum. Je to přirozený. Bude se vám to líbit. Myslím si, že se vám to bude líbit. Mně se to líbí. V každém případě, tady to je jenom rychlá vsuvka, rychlý vstup. Já MacBook Pro budu mít snad za týden až za dva, podle toho, kdy ho z Apple Store nebo od někud dostanu a pak udělám trošičku hloubkovější test na to, co ta věc umí a jak funguje. A ty první pocity jsou extrémně pozitivní. Fakt se mi ta věc líbí. Čau.